host hrající si s telefonem a teď ho odkládá, dívá se mi do očí, usmívá se, až promluví, tak ho velmi dobře a jistě po hlase poznáte. Ekonom Tomáš Sedláček, jehož gen dnes můžete v České televizi vidět. Vítám vás tady. Dobrý den. Ráno. Tak vy jste prožil část dětství ve Finsku a v Dánsku. Jste doktorem filozofie, přednášíte nejenom ekonomii, ale také dějiny ekonomických studií. Za tu svoji asi dodnes můžeme považovat hlavní publikaci Ekonomie dobra a zla jste získal německou cenu za ekonomickou knihu a teď připravujete další publikace. Já bych ráda zmínila to, že tady v tom rohu našeho vysílacího studia je váš oblíbený dopravní nástroj a to je ono monokolo. Ostatně, teď, když jsem přijížděla do Prahy, tak byl -1 stupeň Celsia. Jak se jezdí v téhle teplotě na monokole po Praze? Tak pro mě je to příjemný sport, je to takový pohyb asi blízký koni, je ta rychlost, která se dosahuje. Kolik to je? No, maximální rychlost je 30 km za hodinu. To je dost. Což je moc, to většinou člověk jezdí spíš mezi těmi 10 a 20 kor ve městě, jezdím téměř krokem tam, kde se to smí. Ale je to hrozně hezký, protože máte kontakt s lidma, je to vlastně i hrozně zajímavá psychologická sonda. Drtivá většina lidí na to kouká hrozně nadšeně, kor děti, ty z toho mají velkou radost, křičí na mě večerníčku, protože to tak trošku vypadá. Dokonce jsem uvažoval, že si nechám helmu udělat, nalepit takový ten papírový kornout, jak nosíval večerníček. A několik málo lidí na to zase jako křičí, co to je za ďáblův výmysl, kor teda starší. Takže během několika málo vteřin získám hrozně plastické spojení s dotyčným městem. A syn Krištof na tom taky jezdí? Ten to má taky, ano, ten vyfasoval svoje. Závodíte? Asi před rokem. Závodíme, hrajeme si různý hry, třeba hokej se na tom dá hezky hrát, no, anebo si na asfaltu vyrýsujeme různé trasy a tam se potom hrajeme na babu, anebo, a to máme nejradši, na Štvanici, tam jak jsou takový ty dirt jumpy pro ty bikery, tak na tom se dá velice dobře jezdit i na monokole a ty bikeři jsou z toho většinou hrozně nadšený, takže se i kamarádíme i s touhle subkulturou velice milou a čilou. Když takhle jezdíte sám po té Praze, tak přemýšlíte o čem většinou? Protože vy v tom genu, který dnes mají posluchači, ale i diváci, protože i my tu máme kamery ve vysílání, tak vy tam v tom genu říkáte, já vlastně největší část své práce si chodím s lidmi povídat. Tak přemýšlíte o tom, jaká témata zvednete? No, to je vlastně drtivá většina lidí západního světa, nevíme, Českou republiku, se živí tím, že si povídá, ať už je to bankéř, nebo právník, nebo PRista, málo, jenom menší než polovinová část naší ekonomiky skutečně něco vyrábí. Vy se taky konec konců máte tu čest, že si povídáte, učitelé si také povídají, nebo něco povídají a posloucháme se navzájem. V tomhle se trošku blížíme takové té prvobytnější společnosti, kde si lidi taky povídali a taková ta anonymní továrna, kde ten dělník nebo dělnice, chcete-li, jenom mlčky něco šroubuje, tak to, ta doba zdá se, že je trošku za námi, takže přemýšlím, jak se dívat na svět zajímavým způsobem. Já si myslím, že existuje jenom současnost. Konec konců, my máme takovou tendenci dívat se na velký třesk jako něco, co se stalo před téměř 14 miliardy let. Nicméně to se děje neustále. Ten třesk jde furt dál a my jsme, dokonce se ukazuje, že se zrychluje. A my jsme jediná kudrlinka, o který víme, která by byla schopná takovéhle sebereflexe. Takže já o to se pokouším prožívat co možná nejhlubším způsobem život a mně se to daří myšlenkama. Umělci to dělají uměním, sportovci to dělají jakýmsi sportovním výkonem. Předpokládám, že nám všem jde o to stejné, totiž o jakousi hloubku prožitku, která je sdělitelná. Česká ekonomika, tak ta roste teď poměrně, říká se robustně, na svoje možnosti a je pod nad takzvaným potenciálem, který má. A že se do jisté míry přehřívá, to řekl guvernér České národní banky Rusnok, tak mě by zajímalo, co to znamená a kdy se zabrzdí, jestli to někdo v nějakém jako smysluplném předstihu dokáže říct. No, my jsme zrovna na toto téma měli s panem guvernérem Rusnokem
debatu minulou neděli, nebo vlastně před týdnem, to jsem v 11 hodin připravoval synovi snídaní, v tom mi zavolal Václav Moravec, že se jim jeden z hostů zaseknul ve Vídni, a takže jestli bych náhodou nemohl zaskočit, tak jsem teda nechal vařečku vařečkou a odskočil jsem se takhle doslova a do písmene od Plotny. A debata se právě stočila k tomuto, což je takové moje velké téma, protože i ta ekonomie dobrá a zlá, jedna z takových hlavních tezí je ta cykličnost té ekonomiky, ve které se podobá přírodě, podobá se i dennímu cyklu, i cyklu života, nebo cyklu týdne, že prostě v pondělí ráno máme většinou špatnou náladu a v pátek večer máme většinou dobrou náladu. A to platí i u vás. To platí i u mě. Ale a říkám o ekonomice, že není depresi, nebo tenkrát, když jsme měli tu krizi, tak jsem se snažil upozornit na to, že ta diagnóza, že ta ekonomika trpí depresí, což je mimochodem medicínský termín, že to je špatná diagnóza, že ekonomika netrpí depresí, ale maniodepresí. A že to se musí léčit úplně jinak než deprese. Když dáte maniodepresivnímu pacientovi nebo pacientce antidepresiva, pouze antidepresiva, tak vyvoláte mánii a ten člověk může skolabovat stejným způsobem jako hloubce deprese. No a ta mánie, to je zrovna to, co se děje teď. Ta mánie je velice příjemná, konec konců jediný lék, který se na to dává, je stabilizátor nálady, a mnozí pacienti ho neradi berou, protože jim to kazí náladu, což je přesně to, co to má dělat. Když jsme se bavili o tom, jak tedy vyléčit a léčit a postupovat při maniodepresi, kterou teď podle vás naše ekonomika zažívá, tak co by to bylo, jak by to mělo vypadat? No, v ideálním případě já dávám příklad Josefa a těch 7 tučných a 7 hubených krav. Takže když je dobrá úroda, když je těch 7 tučných let, tak je dobré toho koně utáhnout za úzdu a brzdit tu přehřátou manickou ekonomiku. A to se dělá dvěma nástroji. Jedna z nich se jmenuje monetární politika, to je zjednodušeně řečeno monopol státu na tisk peněz. A druhá brzda nebo plyn se jmenuje fiskální politika, a to je zase právo státu na tisk dluhu. No, já vás nemůžu zadlužit bez vašeho vědomí, to je nemožný, na to by musel být politik. Politik vás může bez vašeho vědomí, a taky to vlastně často bez vašeho vědomí dělá, zadlužuje. No a tím vlastně, tou monetární politikou, to dělají centrální banky, dělají tak, že vlastně jakoby tisknou peníze, takže v situaci, kdy nejsou peníze, nebo ty peníze se nechtějí hýbat, jsou zmrzlí, tak vytváří iluzi, že těch peněz je hodně a že důvěry je hodně. Peníze je vlastně z kostnatělá důvěra. No a v depresi se do té ekonomiky ty peníze pumpují, ať už nízkou úrokovou sazbou nebo dalšími operacemi. A při mány se zase má ten kůň brzdit, to znamená, má se nasadit vysoké úrokové sazby a ty peníze jakoby trošku stahovat, dělat prr do té ekonomiky. No a to se teď velký téma celosvětově, jestli tedy Fed jakým způsobem, jakým tempem bude zvyšovat ty úrokové sazby. Ono, když se to zase udělá příliš prudce, tak se dost dobře může opakovat, já teda nechci strašit. Tak ono se říká, že ta ekonomika bude dál a dál růst, tak mě by zajímalo, jestli jednak s tím souhlasíte a co z toho tedy potom budeme mít. Bude zase růst a bude padat. A budeme zase jako v roce 2008 a jsme na to připravení, nebo jsme více zranitelní a bude to horší? Já si myslím, že jsme víc zranitelní, protože když to řeknu trošku od podlahy, tak všechny keci stranou, jediný, čím se dá zachraňovat padající stát a padající ekonomika, je zadlužování státu. No. A když všechno ostatní selže, ono to vždycky vypadá, že to funguje. Ono to totiž ta ekonomika nebo celý náš systém, konec konců myslím, že to platí i na demokracii, je tak trošku deštník, který je dělaný na dobrý počasí. Jo. Takže takový airbag v autě, který funguje vždycky spolehlivě, zaručeně, leda teda s výjimkou autohavárií. Potom ten airbag nefunguje. No a jediné, co se dá dělat, je vytvořit ten polštář, když stát má nějaký rezervy a prostě se zadluží na úkor té ekonomiky, vlastně si pustí žilou a chytne tu ekonomiku do jakéhosi polštáře. Když ten polštář, když tu železnou rezervu nemá, má ji projedenou, tak nemůže chytat nic. A to je právě ta situace dnes. Západní státy
západní země, mají dneska dvakrát tak větší dluh, než měli v roce 2008. Takže do jisté míry ta první krize ještě ani nebyla zaplacená nebo zažehnána a už se jsme zase v mánii a furt se zadlužujeme a stále máme nízké úrokové sazby. A propos, velký kamarád Dan Bárta, pokud vím, tak jste spolu, kdysi jste spolu i bydleli, nebo? No já jsem měl u něj ve studovně, nebo v takovém pracovním nahrávacím studiu jsem tam měl takové útočiště, kam jsem si chodil psát, občas jsem tam i přespával. Vy jste křtil i jeho knihu o váškách. Ano, nejdřív Vášnivý, Váškas a měl jsem tu čest tu jeho knihu pokřtít. Takže to naše přátelství je často i takhle intelektuální a mně se občas stane, že se mi zasekne nějaký jeho text do kolečka v hlavě. To by mě právě zajímalo, nakolik jste vzájemně pro sebe inspirací a zejména on pro vás, protože vy musíte pojmenovávat velmi přesně ty věci a snažíte se, aby to pochopili i malé děti, takže se snažíte dávat ty příměry ostatně tak, jak jste to před chvílí ukázal. A Dan Bárta během 6 slov dokáže vyjádřit vlastně třeba velmi, velmi výraznou pocit rozpolcení, touhy, strachu, nebo i takového hlubšího filozofického pohledu ano. Kolem sebe. Tak. On a Otto Klempis, jejich texty jsou opravdu, já s oběma s nimi jsme dobří kamarádi, jejich texty jsou neskutečně, jednu dobu mi furt lítalo v hlavě, nebo když se mě tuhle před rokem ptali, abych svou touhu shrnul do jedné věty, tak jsem právě citoval jeden, tuším Danův text, rozeznávat všechno, nač se dívám. A teď to, co mi teď jde furt v hlavě, je pole vidí, ruce lidí mačetami. No, pole, které nemá oko a nevidí nic, nebo necítí nic jiného než ty mačety, tak pole nás, pole vidí, ruce lidí mačetami. No a takovýhle krásný věci se jim občas povedou. Teď jsem hrozně rád, že dostali tu cenu. A ještě pro mě byla velice inspirativní paradoxně Rafťáci, ta písnička Standing on my head, tak u té jsem mnoho krásného napsal, já píšu u hudby totiž, a akorát, že jsem si myslel, že tam je karate speedy romancing, no, a ono je to guarantee, takže místo zaručené rychlolásky jsem si myslel, že to je karate rychloromantika a mně to teda přišlo tak krásný, že by to bylo jako karate rychloromantika, že to je další text, který se mi plodným způsobem jako tříská zasekl v hlavě. Ptá se vás posluchač Jan, jak by se jmenovala kniha, která by mapovala naší ekonomii v současnosti? Děkuju teda za krásnou otázku, na kterou se budu muset chvíli zamyslet. Myslím, že naše ekonomika si zaslouží krásnou známku, ale politici nemají moc odvahy tady dělat cokoliv, co je zajímavé a v politickém slova smyslu si myslím, že se točíme tak trošku jako korouhev na místě. Takže bych možná řekl poklička naskakující a tou pokličkou budíš politika. Mě by zajímalo, jak bude vypadat podle vás naše budoucnost vašeho syna Krištofa v návaznosti na tu ekonomiku, protože do jaké míry už teď můžeme říct, že nás ovlivní a jakým způsobem umělá inteligence, když se to povede a když se to nepovede? Tak to je zrovna to, nad čím jsem dneska přemýšlel, když jsem sem jel, když jsem vyjížděl Václavák, tak jsem si právě říkal, v hlavě jsem si promítal představy nebe, ať už křesťanské nebo hebrejské, nebo no, spíš křesťanské, a nebo vlastně i z buddhismu. Snažím se vždycky čerpat co možná z nejširších myšlenkových zdrojů, abych ten svůj názor měl co možná nejširší. Na co jste přišel? No a že se to hrozně podobá právě tomu, kam ta naše digitální doba spěje. Jo, pokud se nám opravdu podaří vyhmotnit se z těla, což je dost pravděpodobný, my si vlastně teď bydlíme, stavíme nový habitat. Já tomu říkám, že lidská fantazie byla od počátku vlastně vzniku člověka, jsme si vždycky představovali nějaký nesmyslný světy. Jo, takže probytně pospolný člověk si najednou představil situaci ne, že medvěd žere jeho nebo jí, ale že on žere medvěda. A to je absurdní, úplně jako to je větší skok fantazie, než Einstein udělal s newtonovskou fyzikou. A takže tenhle se nereálný svět začal najednou uskutečňovat. Pak to máme mytologii, básničky, vědu, matematika je taky neexistující svět. Divadlo, kino a tak dále, virtuální realita. Ale všechny tyhle fantastické světy nebyly obyvatelné.
Nebo jenom na chvilku se tam duše ztratí, když počítáte matiku, tak se tam třeba ztratíte na pár minut, nebo když čtete knížku, tak zapomenete, že jste čtenář a jste tam někde s tím Tomem Sawyerem a Huckleberry Finnem. No a teď si tvoříme habitat, kde už se dá bydlet, a to je internet. Jo? Takže můj syn třeba tráví hrozně moc času už ne na pískovišti pískovým, které je tamhle 20 metrů za Novotnejma, ale to pískoviště se jmenuje Minecraft a on se tam potkává s kamarádama, který mají tělo volitelný ve formě avataru. Není poznat, jestli je to Číňan, Čech, muž, žena, stařec nebo mládenec. A to pískoviště se přestěhovalo a teď, abych to dokončil, tak do jistý míry to odpovídá některým mytologickým představám o nebi. Budeme nesmrtelní, křesťanství furt bojovalo s tělem, tak teď v tomhle slova smyslu to tělo opravdu má čím dál tím menší roli a budeme snít kreativní virtuální sny a budeme do jistý míry takový malý bohové toho virtuálního světa. Zlo bude jenom fiktivní, jo, to zlo bude stejný. Budete chtít v takovém světě žít? A když se to nepovede, tak z toho může být taky peklo. Jo, takže v tomhle tom je vlastně zajímavý ta pradávná teologie a mytologie, že my jsme furt na stejném rozcestí, jako kdysi naši předkové. Jak ale bude vypadat práce třeba člověka, který, dejme tomu, je kreativní, je spisovatel, nebo člověk, který teď pracuje v továrně? Tak budou oba dělat méně za více peněz, nebo peníze nebudou potřebovat? No, vy jste jako v hodně futuristickém pohledu, řekněme, z hlediska 340 let, peníze opravdu asi za ně už potřebovat nebudeme. O tom hovoří fyzik a futurista, nebo nejuznávanější futurista současnosti Michio Kaku, americký teoretický fyzik, který hovoří o tom, že až se naučíme ovlivňovat hmotu na nanoúrovni, tak si prostě řekneme, že chceme pivo a pivo se nám zmaterializuje před očima a pokud budeme chtít tušku nebo cokoliv, tak se to prostě postaví opravdu na submolekulární úrovni a v ten moment už peníze opravdu potřebovat nebudeme. A jak budeme pracovat? Ta práce bude taková, že si budeme povídat příběhy. Takže ten spisovatel, kterého jste zmiňovala, tak místo knížky nebo scénáře pro film nebo divadlo vám prodá nebo poskytne, já nevím, dvojletý pobyt v Pánu prstenů nebo Hvězdných válkách. Vy si můžete zvolit takovou stranu, na které straně budete bojovat. A budete to mít se vším všudy. To kino už nebude dvojrozměrné. Umění až do dneška mělo hranice a teď v tom virtuálním světě najednou už žádné hranice nebude. Vy tam skutečně budete prožívat dobrodružství Huckleberryho Finna, budete se tam cákat v řekách a házet po sobě kamením a takhle bude vypadat povídání budoucnosti. To já už tady nebudu. Bavíme se o muzice, teď ta hudba, která dozněla, tak Tomáš Sedláček řekl, to je přesně popis té situace, ve které se nacházíme právě v ekonomice. A bavili jsme se o tom, jak ta hudba svého času vlastně, když se na ní podíváme dnes, byla nadčasová. No ta písnička od Queenu je přesně ten manický stav. Don't stop me now, nebrždete mě, já mám 100 000 stupňů a umím létat. Takže to podle mě je manická písnička, nebo písnička o manickém stavu, ve kterém se shodou okolností teď tady nachází naše ekonomika. No a je pravda, že ta dnešní hudba je taková jako možná techničtější, ale vlastně nezajímavá, nic moc novýho, kromě snad rapu, který je taky tak vlastně hodně agresivní, často naštvaný a taková ta budovatelský optimismus, který v těch 60. 70. letech panoval, tak mi trošku schází. Pokud se dnes někdo z našich posluchačů bude dívat na Gen, tak vás tam uvidí. V tom prostřihu, kdy jste dětství částečně prožíval v Dánsku a Finsku, já teď nevím, jestli nejdřív to bylo Finsko. Nejdřív Finsko a potom Dánsko. Nejdřív Finsko a potom Dánsko, takže je tam i krásný záběr po tom návratu z Finska, kdy je vám asi 10 let a stojíte, tuším, někde na jižním městě vedle Václava Havla, u kterého jste potom pracoval jako ekonomický poradce mezi roky 2001-2003. Jednou větou, jedním slovem, jaké to bylo? V těch 10 letech, nebo v těch 13, kouzelný, to bylo hrozně kouzelný a naši říkali, že to byla jediná chvíle, kdy mě viděli víc než 2 minuty držet hubu.
No, oči vám tam těkají, ještě máte rovné vlasy. Jo, ještě se mi nezačaly chytratit. A pak je tam ten prostřih, co by dospívajícího studenta v Dánsku, tam už tedy tu svoji kudrnatou čupřinu máte. Ale když zmiňujeme to Finsko, mě by zajímal váš názor na ten projekt, který žije zhruba rok, ten experiment s tím nepodmíněným příjmem. Jak se na to díváte? Je to rozumná věc? Je to dobrá cesta pro budoucnost? Je to života schopné? Je to, jak se říká anglicky, the only game in town. Je to jediné, o čem se diskutuje, tak nějak trošku ve velkém. Žádné jiné možnosti nikoho zatím moc nenapadlo. Já jsem se s touto myšlenkou seznámil už dávno. Někteří ekonomové o tom hovoří v tom smyslu, že tady bude takzvaná useless class, zbytečná třída zbytečných lidí právě díky robotice a umělé inteligenci. A tak to za prvé. Za druhé se jedná pro mě o zajímavou myšlenku kvůli tomu, že to bude vlastně planetární sociální systém. Že prostě my nejsme rasisté, už nediskriminujeme, aspoň tedy podle zákona nesmíme, a je to dobře, pochopitelně diskriminovat podle barvy kůže, ale diskriminujeme podle barvy pasu. Jo, takže prostě, když se dítě narodí na Ukrajině, tak má úplně jiný život, úplně jiné podmínky, úplně jiný přístup ke škole, ke zdravotnictví, než české dítě. Kdyby každé dítě mělo nárok, a mimochodem to je taky další věc, kdy může dojít k tomu, že ten stát zvadne, tak jak o tom hovořil konec konců i Marx, ale i extrémní pravice sní o tom, a anarchisté a konec konců i ty nové kryptoměny sní o době, kdy stát zvadne a už nebude plnit tu svoji klasickou roli, což vidíme dneska v přímém přenosu, že ten stát vlastně se vypařuje. Tak a každé dítě by mělo nárok na jistou sumu, no tak by se investice celostátní stěhovaly tam do těchto chudých zemí. Tam by se začaly budovat nemocnice, tam by se začaly budovat školy. A nebylo by to z nějakého donucení nebo z nějakého pohnutí srdce nebo dobré vůle, ale bylo by to, ta ekonomika by najednou zapadla do naší morální kategorie. To znamená, ekonomika by měla morálnější výsledky, nedělala by dobré dopady jenom náhodou, tak jak se to říká, že to jako byproduct, vedlejší produkt trhu je jakési dobro, ale ten vektor by byl stejný. Ale jednu výhradu k tomu mám, já si myslím, že to je zaprvé, teda je to hudba budoucnosti, to, že se to ve Finsku testuje, je přesně správně, to, co to má zatím testovat, teď máme několik desetiletí. Švýcaři to odmítli, to asi. Tak, v referendu, tam hrozně záleží na těch podmínkách, jak to má být vysoký nebo nevysoký. V České republice do jistý míry tohle máme, říká se tomu sociální síť, jo. Ale já bych to testoval vzděláním, to znamená, buď se budeš vzdělávat celoživotně, ať už v kaligrafii, nebo v pečení, nebo v matice, nebo budeš, a pak budeš dostávat ty dávky. Co si myslíte o fenoménu virtuálních měn, třeba o těch bitcoinech? Tak my jsme je zmínili vlastně v té futuristické budoucnosti, tak otázka od posluchačů. Zatím je to v plenkách. A je to takový, jeden kolega v rádiu o tom říkal, že to je takový bungee jumping. Takže nedoporučuju pro drobné střelatele, leda byste si chtěli zkusit takhle finanční bungee jumping. Ale do budoucna určitě, když zase povadne stát, tak je to vlastně ještě abstraktnější měna. Ta měna prochází furt, je abstraktnější, když se to bylo zlato, teď je to státem jištěné a v budoucnosti to bude jištěné jenom počítačovým jakýmsi programem nebo algoritmem. Za prvé a za druhé to bude globální měna. Jo? Takže je to takový nový standard, nový zlatý standard pro digitální dobu, ale zatím ještě je příliš brzy pro drobné střadatele. Dalibor vás zdraví a ptá se, jestli podle vás jsou odměňovány spravedlivě všechny profese, včetně té dělnické, a jestli v budoucnu bude kratší pracovní týden. Zdravím Dalibora, myslím si, že ne. Ta spravedlnost je něco, co té ekonomice musíme dodávat. Jo? Takže třeba, já nevím, matka na rodičovské nebo otec na rodičovské byt dělají možná nejzáslužnější práci, která je myslitelná, tak mají nízkou mzdu. To samé platí o učitelích a tak dále a tak dále. Takže ekonomika sama o sobě spravedlivá není. Je to spíš výsledek poptávky a nabídky. V té souvislosti teď byl nějaký den, kdy se platy žen srovnaly s těmi mužskými, protože ženy berou méně, tak by mě zajímalo obecně, jak by si člověk tedy měl říct, nebo žena, o ten vyšší plat?
Tak tady nastupuje vyjednávání. Třeba v Holandsku to tak, ten schod není tak velký mezi muži a ženy, protože tam mají částečné úvazky. Jo, takže když mám říct jednu blbou konkrétní radu, tak prostě nějakým způsobem propagovat už ne takové to idiotské od rána do večera. Konec konců jedna zajímavá firma moravská udělala ten krok víry, že začala svým zaměstnancům důvěřovat a řekli jim, že si můžou dělat pracovní dobu, jakou chtějí, hlavně když jsou ty projekty hotové. No a zjistilo se, že všechno je hotové rychleji a že ty lidi mají víc času a požadují hlavně menší mzdu, protože dneska si myslím, že jako je atraktivní pro mnohé pracovat třeba 4 dny v týdnu a ten pátý den vzít děti na kola. Myslím si, že třeba že tímhle s tím směrem to půjde. Takže se vrátíme trošku i díky digitalizaci, jestli to uděláme dobře. Se můžeme vrátit do té předindustriální doby, kdy ta rodina spolu skutečně byla celý den, tenkrát řekněme na poli, pak ta továrna a město odtrhlo otce většinou od rodiny a teď se to zase může vrátit, když to uděláme dobře. Ukazuje, nebo existuje ukazatel výkonu ekonomiky, který zohledňuje přírodní zdroje? Přírodní zdroje jsou hrozně ošemetná věc. Kdysi v minulosti jsme tu ekonomiku podle přírodních zdrojů hodnotili. Byl takový, říkalo se tomu, merkantilismus a země, která měla na svém území více zlata, tak byla považována za bohatší. Pak se to nahradilo právě ne množstvím zlata, ale množstvím obchodu. To je i ta veličina, ten hrubý domácí produkt odráží to, jak hodně, jak čele se v té dané zemi obchoduje. A ještě platí takový zajímavý paradox, že ne vždycky, ale v průměru země, které mají větší přírodní bohatství, jsou v celku chudší, protože kašlou na ty důležité věci, jako je třeba vzdělávání a infrastruktura. Co teď budete dělat? Dneska nebo v životě? No. Dneska půjdu se synem si uvařit v oběd a možná pojedeme na tu štvanici se zajezdit. Na čem teď pracujete? Co píšete? Kdy to vydáte? Mám teď rozepsaných 6 knih, 4 jsou monografie a ty zbývající 2 jsou diskuze. Ta nejzajímavější pro mě je taková ekonomicko-teologická zamyšlení nad starozákonní knihou Job. Jako ekonom to čtu jako otázka to, jestli se dobro vyplácí. A druhá knížka, která je asi pro čtenáře zajímavější, je Ekonomie dobrá zase dívala na minulost a teď píšu knížku, která bude o digitální budoucnosti, to znamená pokusím se podívat, jak daleko do budoucnosti to až jde. Vy se můžete dnes podívat na gen Tomáše Sedláčka, kde ho uvidíte i co by toho mladého, malého chlapce. Já děkuju za návštěvu. Já vám děkuju za pozvání. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.